bych chtěl skočit na historu, že Will Shakespeare říkal bojovat s časem, že to je ono. Se skákalo. V době, kdy tady lezli tady dlouho, udělali tady spoustu povýstupů, udělali tady spoustu i přeskoků. Prachtalovi jsou velice zvláštní lidé. Oni totiž svůj život podřídili vysloveně jenom lezení po skalách. Dokazují to dodnes do svého relativně vysokého věku. Od svých rodičů, pokud žili, tak jsem se dozvěděl, že jsem lezl už jako dítě, že jo. Z té naší třídy systematicky lezli. Po 10 let. A on mě tam vzal, abychom měli do Tater. Když jsem potkala Petra, tak jsem studovala ještě ve škole, na vysoké škole v Praze, tak mě navštěvoval každý večer. A potom jsme jeli společně do skal, většinou na Hrubou stálu, do skaláku, do bivaku. Tak hned jsme začali líst ty nejtěžší cesty v podstatě. Těžké cesty. Naštěstí mě to snad docela šlo, takže ho to asi zaujalo. Pod s někým jiným jsem už skoro nelezla. Každou sobotu, neděli jsme trávili spolu a pokud možno i během týdne. Byli jsme, dalo by se říct, pořád spolu. Byly to krásné doby. A to bychom měli jenom šeptat. Ráno. Petra a Zorku Prachtalovi jsem poznal v roce 1969. Bylo to rok po ruské okupaci Československa. Z Žebrákova to bylo od nás naproti. Já jsem z té politiky rozjitřené city. A v té době jsem již hojně navštěvoval skály, začal jsem trochu víc lézt po skalách. Je, to si stěžoval můj otec, že nemůže nic najít, že prý nevidí. Byl to únik od šedí běžného života, kdy totalitní systém utahoval své šrouby a najednou tady jsem byl v krásné přírodě českého ráje s lidmi, s kterými jsem si naprosto rozuměl a
To bylo to perfektní. No, nevím. Od počátku mě imponovali svým přístupem k lezení, ale nejen k němu, svým přístupem k ostatním věcem, jako k muzice, ke kultuře všeobecně. Určitě svým způsobem osobnost. Je to tichá, strašně mírná ženská, ale obětavá. Myslím, že pro Petra nebo pro lidi, který zná, s kterým lezla, nebo nějakým takovým způsobem udělá první, poslední a za každou cenu. Ještě perfektní ženská. No tak Petr je úplně jiný než Zorka, že jo? Petr je šíleně průvojnej, šíleně chce dosáhnout cílu za každého cenu, je tvrdý, i na Zorku při lezení byl hodně tvrdý. Jo, je připravený, makej. No ale na druhou stranu je zase strašně zábavný, je s ním veliká legrace a prostě fajn člověk taky, ale svéráznej typ. Zorka a Petr neměli a vůbec nemají lehký život. S Petrem se táhne vlastně od malička nějaká smolná nit, by se dalo říct. O tom vám určitě řekne lépe sám. Život za moc nestál. Asi jsem se neměl narodit. Jednak chtěli holčičku a za druhý vůbec nechtěli žádného potomka. Matka byla Rakušanka a otec Němec. To znamenalo, že v roce 38, když potom byla republika obsazená Hitlerem, tak byli nuceni, že otec narukoval do Wehrmachtu, byl v Jugoslávii a v Rusku. No a my taky, my jsme byli na válečných dávkách, že jo? Teď jsme utíkali z místa na místo, protože se říkalo, že spojenci nás budou bombardovat. A otec ten byl nezvěstný, ten byl někde v Rusku a matka se mnou prchala, pak jsem se ztratil i s matkou a byl jsem bezprizorní. Rudá armáda, armáda osvoboditelka stojí před branami města a Pražané opouštějí své bojové úkryty, zdraví se bratrsky s bratrskou armádou a vědí už bezpečně, že jsou zas volní a svobodní. Já jsem nějakým způsobem instinktivně, nebo nevím jak se to stalo, jsem tíhnul do toho rodného města, do toho Brna, že jo. A téměř už bych býval do toho Brna dorazil, no a to jsem takhle bivakoval na nějaký mezi a mrzlo, bylo to v dubnu 45. Chytli mě tam revoluční gardisti český a poněvadž jsem neuměl česky, no tak mě strčili do takového lágru, ktočili mě do toho ruského lágru, že tam to hospodařilo, nebo tam ty vedení toho lágru bylo ruský. To bylo mimořádně drsný, protože tam se nevydávala žádná strava, tam vůbec nebylo co jíst. Tam jsem byl asi měsíc, mezi tím jsem zhubnul na kost a běhal bych tam asi bůh ví, co by se mnou bylo. Ale přišel jednoho dne Červený kříž a nějaký jméno, tak jsem uvedl jméno dědy, který byl český národnosti. No a oni ho vyhledali a tím pádem jsem z toho lágru jako vypadl. Petr od začátku, co ho znám, tak dělal vždy bláznivé kousky. To znamená les bez lana, skákal bez lana dost často. Nebo prvovýstupy dělal někdy děsivým způsobem přímo nejištěn, dole pod ním byla hlubina kamení. A vždy
jsem měla strach, ale zároveň taky některé ty kousky mě naučil, takže je dělám taky. U nás to bylo spíš tak, že buď jsme se snažili dostat na nějakou vůbec nedostoupenou věž, to bylo výhodné tam prostě skočit, bylo to jednodušší než tam líst. A já nevím přesně, nemám statistiku, ale takových 10 určitě jako nevylezených věží jsme takhle jako šikovně jako zmákli. Nebezpečně to asi je, protože když jsem ležel s lezeckým úrazem v nemocnici, tak přijel na takový vozejku nějaký člověk, který skákal na herinka v Adršpachu, když ještě nebyl ten skok skočený. Já jsem ještě nikdy neviděl tak zmasakrovanýho. Ten byl prostě zabalený, jenom oči mu koukali z kompletního obvazu celého těla, zřejmě zpřerážený. Všechno, co se zpřerážet dalo. A od té chvíle vím, že to asi nebezpečný je. Těžký úraz při skákání, to není nic pro mě, protože já jsem poměrně bázlivý člověk, na rozdíl od Zorky. To je typ sebevraha. Skákání pro mě spíš někdy nutnost, abych se dostala vůbec na druhou stranu. Ale pocity přitom jako nebudu mít asi jako Petr, protože moje skoky jsou přece jenom o hodně kratší, ale když se mi podaří dobře doskočit, tak ten pocit je příjemný. Jenom jsem zjistila, že před tím skokem, když sedím nebo stojím na kraji té skály, na kraji, tak se nesmím dívat moc dolů, protože to se mi začnou trošku klepat nohy a musím se vrátit a musím znova. Ale má to něco do sebe, to skákání. Jo? Já mám velký obavy o tu levou hnátu. Vlastně já mám obavy o obě, ale ta levá je úplně v prvním. Ta levá noha neodráží, já jsem šel na... Na ty ruce, no. To běží. Ta levá noha se mě neodráží. Já mám, jak jste si mohli všimnout, že tak mám těžký potíže ze zádama, až mě vyhřeznul obratel. Naposled jsme lezli na tu své hlavici. No. Od té doby jsem tě neviděl. To je taky pár let. To ti řeknu. To se čkače. Já už sotva držím pohromadě. Zoro, ty. Ne, ty. Jo, já. Co je čaše? Tak ti jenom na to dneska to byl problém. Papíry jsou. No, to je vyřezlý doprava teda, jo? Jo. Tadyhle. Ten odstup do toho otvoru, tady, to je ten bolestivý bod, jo, to bych mohl přímo namalovat, tuhle. A z toho to leze prostě ten ischiadikem takhle až do paty, řekněme, no tady to někde končí, ty achilovce, jo. Takže když takhle zvednu nohu, jo, tak ten šponík začíná být nesnesitelný, no a samozřejmě v noci to kroutí různě tou nohou a tak dále, že a bolí to dost intenzivně na to, aby mě to klidně zbudil, jo. Tam, jo. Teďka tadyhle, to leze do té nohy, jo? Tady je vidět schod takové. No, respektive to je úplně slabý, jo? Co, no, co s tím? Neznám, jak vypadají jeho nohy, nebo jak vypadají jeho záda, takže těžko říct. Ale protože vím, že on je blázen, tak i kdyby mu to člověk zakázal, tak... On je lezec tělem i duší a svým způsobem si myslím, že lezení je pro něj něco jako droga.
pravděpodobně, nebo si myslím, že to teda pro život potřebuje. Jako každý jiný třeba potřebuje vzduch a vodu a lásku. Standa Beneš. Živím se tím, že pracuji poněkud netradičním nebo nepopulárním zaměstnáním v České republice jako policista. A takovými hlavní záliby v životě jsou v první řadě lezení. Mě na přeskokách vždycky lákalo to, že je to určitý překonání sama sebe. Člověk vidí to místo, kam musí doskočit a přemáhá se a bojí se a najednou prostě si musí říct, teď skočíš a musíš skočit rychleji, než strach stihne říct ne, že jo, než prostě ten strach ho zastaví. A to je na těch přeskocích tak pěkný, že člověk prostě pořád je do neznáma a překonává sám sebe. To už je tak jako lezení, těžký extrémní lezení, má svou krásu a svou specifičnost, tak to samé jako je těžký přeskok extrémní. No, o historii skákání vím několik věcí, ale ještě v roce 1946 Franta Kuta v horolezecké příručce pro horolezce psal, že přeskoky jsou něco, co by se dělat nemělo, a nebo co nemá žádnou sportovní hodnotu. Se nikdy jako na přeskoky nebrala nějaká váha, nebo nikoho to nějak tak nezajímalo a většinou se skákalo prostě jenom na místa, kam se třeba nedalo vylíst. Vím třeba, že na Hrubý skále a na Prachově a v Jizerských horách vynikal ze skokanů Prachtl se svojí manželkou. Postupem času, když ty přeskoky byly horší a složitější, tak se začaly vyhledávat a staly se tak i extrémní přeskoky. A ze zdejších skokanů myslím si, že ve své době se hodně přeskoků věnoval Petr Mocek, který dělal těžké přeskoky taky na Prachově. Z těch dřívějších skokanů Karel Šimek, který svým přeskokem z Hedinka na Trůn rozhodně v tehdejší době stanovil nějaké hranice možností, určitě, protože pro každého to bylo lákavou výzvou a spousta lidí už se před ním pokoušelo tento přeskok. Na Helinku bych asi řekl o Helinku, že na tehdejší dobu to byl jako velice extrémní přeskok, protože do té doby se nikdy neskákalo jako přímo do stěny. Skáču, jestli to je kvůli riziku, napětí, nebo já nevím, strachu. To se nedá říct, nevím. Byl jsem jen kyslík, dobrý skokán, ale zase třeba při lezení nemá takový dispozice, nebo nikde mu to nemá takovou sílu, obratnost, nebo to. Každý má něco jiného. No já si myslím, že třeba lidi, kteří se sedou na laně, můžou být úplně jinačí. No, na Karlovi Šimkovi vím, že měl nějaký problémy se zákonem a že minulý rok strávil, nebo část minulého roku strávil ve státním ubytovacím zařízení, že jo? Ale myslím si, že to pro mě není důvod, abych se s ním nenavázal na společný lano a nelezl jsem s ním nějaký cesty.
každý má jinou povahu, jinou minulost, jiný soukromí. A že jedno mají společně na tom lezení, že chtějí překonat něco k sobě, chtějí něco zažít, mají rádi přírodu. Jsem rád, že s člověkem nebo s horolezcem, jako je Karel Šimek, si můžu něco vylíst. Skok, který jsme tady udělali na palcát, se udělal bez přítomnosti kamery. Potom po nějaký době přišel filmovat Karel Vlček, jsem skočil, rozmyslel jsem si to, jestli mám skočit do stěny nebo na vršek, v posledním okamžiku skočil na vrchol a to bylo špatné. Jsem na břicho, zlomil jsem si žebro, jo. Spadl jsem dolů. To bylo všecko. Se nikdy nerozmůžou natolik, aby to byl masový, že? To je samozřejmě. V současné době se přeskoku v každé oblasti věnuje pár jedinců, který v tom svým způsobem vynikají a který tomu dávají všechno. No, myslím si, že budoucnost to jako moc velkou nemá, že najde se pár takových bláznů, jako třeba teďka ten Kyslík nebo to, ale že to nikdo vyhledávat nebude. A když se do mě po těch hraních ještě budou dva. To je docela náruku, to je to solid, ale tam přeji se. Co si myslím o mladé generaci skokanů? Takže ti můžu říct na to tolik, že jsem nikoho neviděl skákat z mladých skokanů. Touze, tady Kyslíka. Je to třída. Co ti mám na to říct? No? Super skokan. Perfekt. Ještě tady byl krásný. S Petrem Mockem jsem neměl zatím příležitost si zalíst. Znám ho jenom buď z vidění, nebo z vrchové komise a co se o něm povídá. Ale jako myslím si, že to je dobrý člověk, taky dobrý nadšenec pro lezení a tak jako je tak trochu blázen. A ještě radši, ještě mě to natchnulo víc, že mě vlastně jistil on autor toho skoku. No a cítil jsem určitou podporu v něm, že prostě již mě jistil on, to bylo takový, dodal mě sebedůvěru, no.
No, moje žena o skákání ohledně mě si myslí, že jsem blázen. Snaží se mi to furt zakazovat, že jsem trhlej, že mám rodinu, že bych toho mohl nechat. Zkrátka se bojí, no. Co vám pak řekne svý na to? No, pak nějak jsme se několikrát sešli, pak jsme spolu začali chodit. Šluz? No, Milan je velký, silný, velký uši, velký nos. Měli jsme se hodně rádi, což máme i do dneška. No, jo. No, pojď, nevím. Nejen, že se bojí o Šárku, bojí se i o mě. Pracovitej, starostlivej. Milující otec i manžel. Tak, a teď se puste. Je bezvadnej. No, skákat jsem ho viděla. A byla to tragédie. Táhla jsem ho domů, zmrzačenýho, s horečkou. Nic příjemného to nebylo, no. Už bych to nechtěla vidět. Aerovači, ano. Která zkrátka jí neublíží. Z mé strany jí by ublížilo to, kdybych se zkrátka při takovéhle akci buď zabil nebo zmrzačil. Je tu šták, jo. No je to, vole. Zahlíš se na ní. Tak na kyslíka mě dal typ jeden kolega u nás ve firmě. Říkal, že tam je kluk někde na zámečnický dílně, který prostě má nějaké schopnosti, tak jsem se na něj byl podívat a bude asi ten správný typ, tak jsme ho vzali do skal, no a samozřejmě na první sáhnutí mu to hned šlo. Les cesty těžký, byl pružnej, maštnej, bylo mu 18 let. No, ve skalách už předtím sám byl, ale zkoušel to jenom tak na divokou bez lana. Který se umí věcovat a rád něco dokáže, co prostě jiným lidem nejde, nebo co, kde by měli problémy, tak on se tam dokáže nabudit. Se někoho zeptáš, nějakého horolezce nebo toho, tak skáče, nebo jako jestli to, tak hodně horolezců ti odpoví prostě, že neskáčou, že to je jako, že to je šílený, nebo že se jim to proto, no. Takový mrazíček, takový do prstů, jako od hrudníku až takový mrazivý do konečku prstů. A když skáču, se to zase všechno vrátí tady do hrudí. Tady jsem soustředil takový příjemný pocit. Takový. Svoje vnitřní já buď pochopí, podpoří a opravdu se jako dáš do toho všechno.
když to půjde, to zkusím třeba tak i tak. Jsou to nejedná. Či to půjde? To nebude mokrý. To bude mokrý, tak se tam spadneš. Na milu. Hodíš hůlu a bude. Ale tam to dají, tam to je. Něco přijíví. Tady na tom slaněk je, no ale to je, víš co to je. Protože tady máš blbej terén. Pouchneš se do zem. Je to dost střít, víš, no, že to nemá převis, že to prostě se praštíš. Určitě by rádi tam brali. Tak chlapi. Jsem do bez jedou. Super. To je tvoje chyba. O procenta. Lepší je chlastat než líst, ne? Co? Co je bude sedět, ne dneska? Kde máš toho suda? Suda mohli dovolit. Tak já si skočím. Kvůli jak. Aby to pořídilo. A nemám džimali tě do toho komína. To je na piču. Ze zhora on. Odhadu, že to má takových pět metrů. Minimálně. Pohle, rychlej tam. Takže tam bude opravdu potřebovat soustředit rozeběh a klovnej odraz. Prostě klovnej odraz. Jinak jsem viděl prostě na něm, že má velkou rezervu, než to dneska to bylo něčím jiným. Když jsem ho viděl, jak je malinký, tam daleko ode mě, ta vzdálenost, že je tak veliká, tak jsem si říkal, to snad ani nemůže skočit, že? Super. Jo, to byl nervák. Super milý svat. Máš to? Korení šopat. Jo, teďka vydeš rád, jo. Bez nějaké krenky. Hej, to kopí to patí to brachu. Simo. Myslím, že u mě to nebyl adrenalin v žádném případě.
to je až u těch mladejch. Ty skáčou asi kvůli adrenalinu, nebo to aspoň tak prezentujou navenek. Já nemám prostě ten správný láskyplný vztah k té mladé generaci, a to z toho prostého důvodu, že půjde, když je vidím, tak džonty si dávají, nebo jde lano od nich nahoru, to krok, nebo lámou chyty, anebo to poplácávají magnéziem, magnézia. No, a nebo co dělají? Já nevím. Prostě mají k tomu takový nějaký neúctivý vztah a myslí si, že ty všichni, co byli před nimi, jsou totální blbci. A je to asi z důvodu těch, co už Petr říkal, z politických, nebo prostě nevyskytovali jsme se, plesli jsme si soukromně a nikam jsme nechodili. A tudíž taky asi nás nikdo neuznával. Ale je mě líto, no, měl bych mít asi, měl bych víc milovat ty lidi. Dneska byl poměrně dobrý, jo. Jsem dneska byl dobrý, protože mě nic jiného nezbylo, než udělat pekaře. Tak co jsem, na první, co jsem jako myslel, že opravdu sláva, že to je úplně, to je bomba, další, co dá říct, nejtěžší přeskok v republice, že je hotovej, že to je super. Tak jsem myslel na moji ženu, já mám svou ženu rád a mám rád i svý dítě. No, bojím se o něj hodně. Moc se o něj bojím. Až tady skončí natáčení, tak s tím přestane. Při tom lezení ale cítím taky velikou radost a štěstí. Nejvíc potěšení a radosti mám asi ze společného sololezení. To znamená, že oba lezeme buď za sebou nebo vedle sebe. Ale nemůžu říct, že bych se nebála, jak o něho, tak i o sebe. Ale strach mám a budu mít. Takže to není jenom strach, ale ty pocity jsou smíšený a to štěstí a radost v tom bohatě převládá. Tak a teď se můžeme podat ruku, ne? Taky. Čau, první věž po dlouhý době. Po roce. Na úzkost do tvýho těla, prostě to, co máš rád. Jo, že víš, koho máš rád a když už když je u tebe, vidíš ho dole a koukáš na něj, že nemá radost, tak vidíš, že prostě ten druhý, že tě opravdu má rád, že tě miluje. Nelíbí se mi to, no. Vlastně. Nechci, aby to dělal. V řadě jsme vlezečtí partneři, tak. A v druhé řadě manželé, vlastně tak. Oboje. Kreatury. To je on. To řekla dobře. Protože jsme se programově nemnožili a vůbec takový ty světský instituce jsme moc neprovozovali, jo, měli jsme tajnou svatbu a tak. A konec konců tak, že asi musíme umřít jako Filemon a Baucis. A nebo jeden z nás se musí oběsit, pokud ten druhý otrčí ty kopy, zaboří se do té oranice.
svůj život bez Petra a bez lezení si prostě neumím vůbec představit. Neumím, nevím, jak by to vypadalo. By to asi nešlo vůbec. Když tím nepřestane skákat, s tím skákáním, jako když nepřestane, tak ho nechci. To se asi pak najde někoho jiného. To rozhodně bude lezení dál. Ty skoky uvidíme, ale musíme to vydržet až do hrobu. Těžko už něco jiného. Tak si myslím, že budou dost ďábelský výkony, protože tohle to určitě zrušilo a nevím, která žena by mě jako chtěla. Jsem přesvědčený o tom, že jednou skočím ještě velký skok. Když už to nepůjde jako na rovinu, tak aspoň do hloubky někam. Prostě velký skok za každou cenu. Nakonec. Potom patří vás mezi zubata. Without one more to go, we can't.
Thank you.